Lidi dneska, tak to budu hrát simulátor, trochu jsem ho už rozehrála, ale to snad vám nebude vadit. Takže jmenuje se nějak My School Simulator. No, když budete stát tady, tak sem dojdou tady žáci nebo lidi, nevím. A když tam budete stát, tak prostě vám dají ty peníze. A když si koupíte tady třídu, tak ji rovnou budete mít zaplněnou těma lavicema, ale když tohleto prostě matika, že jo, takže how many apples, takže jsou tam 3 a namaloval tam tahle, takže mu dáte F-ko, jako 5. Prostě, aby na tom místě tady tak bylo to číslo prostě správný. A ne, že aby nebylo nějaký číslo a často jsou retardovaný ty věci. Reálně měli by se všichni stydět, kromě tady ty týpky, nebo kdo to byl. Počkej, jenom pozbírám prachy. No dobrý. A tady tak se maluje. No, normálně namalujete na tabuli. Tady, no, nějaký obrázky prostě. Pak tady máte please draw a rabbit a to poznáte, jestli jo nebo ne. Jestli to namaloval. Hej, ale jakože teďka, když konečně, když jsem ještě nenatáčela, tak to bylo celkem v pohodě, ale prostě a nebyly tam moc tady tyhle namalovaný ty věci, ale už jsou, no. Což je zajímavý. Takže počkáme. Kde je týpko? Hora. Takže pozbírám prachy, který mám. Jo, a hraju jenom rukou, takže se nedivte. Ano. Dám ti 1. No. Reálně tady ty příklady tak jsou i pro školku reálně. Ačko tak. F. No, prachy. No a tady to je ten simulátor. A to je asi všechno, tak se s váma loučím a